603 ze směru Brno hlavní nádraží, pravidelný příjezd 9 hodin 25 minut, který dále pokračuje ve směru Bohumín, bude opožděn. Předpokládané spoždění příjezdu vlaku bude asi 10 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené spoždění se může změnit. Vážení cestující, omluvte prosím spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 2922 ze směru Mosty u Jablunkova, Český Těšín a Bohumín přijede k nástupišti číslo 1. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava Svinov a Studenka, pravidelný odjezd 9 hodin 28 minut. Ve vlaku je zavedena rozšířená přeprava spolu zavazadel, především jízdních kol. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Thank you.
minuty. Ve vlaku je zavedena rozšířená přeprava spolu zavazadel, především tisíc kol. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3101 ze směru Kojetín, příští k nástupišti.